Pani váženej nemeckej domácnosti v Prahe príjme do služby dievča, ktoré rozumie po nemecky. Dobrá služka. Hovorí ma jagný frau, jagný her. Rozumíš mi? Jak na frau. No, za krádež vyhazov. Milá buď, smutnou služku nikto nepotrebuje. Vše tě máma zbavila, bastarde. Vojst mají nebroše. Vysvěď se. Rejzi, meine Tochter Rejzi. Panstvo nemá před služebnictvem žádný tajemství. Víme, co jedí, co pijou. Nochmal bitte. Kdy chodí spát, s kým chodí spát. Ich bin ihr gutes Mädel. Ale oni o nás nevědí vůbec nic. Ne, Gustave, ne! Budeš mi říkat otče. To nemůžu, pane. Jaké to je? Už jsi to dělala? S chlapem? Dá se to vydržet. Opravdu. Rozdaj potom. Ukaž. Doufám, že povolají i Gustava. Budu na vojnu! Vojna! Vojna! Dá se zařídit, aby tam Gustav chcípnul. Jsou věci, které netřeba prežít, ženy. Treba se postavit. Budeme mít dítě. Jen my dvě.